Litoměřice. Krásné historické město s ikonickou architekturou, kde naleznete vše, co k životu potřebujete a ještě mnohem víc. Aktuálně zde zprostředkováváme prodej krásného bytu 4KK po zdařilé rekonstrukci. Dominantou bytu je velký obývací pokoj s kuchyňským koutem a jídelnou. Dále pak tato hezká prostorná koupelna, která na výjimečnosti bytu jen přidává. Nechybí zde ani útulná ložnice a další dva pokoje, které si vaše ratolesky bez pochyby zamilují. Nebo že by jeden z nich byl vaše nová pracovna? Tohle rozhodnutí necháme na vás. V blízkém okolí naleznete hned několik zajímavých a užitečných míst. Necelých 150 metrů vzdálená mateřská i základní škola, sportovní i dětské hřiště, známý supermarket. Pár kroků za domem pak můžete vyrazit za aktivním odpočinkem na rozhlednu Mostná hora a cestou zpět si dát za odměnu jedno vychlazené v Krušovické pivnici. A budete-li chtít do centra města, stačí nasednout na autobus, který zastavuje doslova před vchodem. Zajímá vás víc? Zavolejte si o termín prohlídky. Tenhle byt si bez pochyby zamilujete.